plátný, teda. Nebo první kačka, pak kostík a pak ten už má snad nějakou imunitu, už má protilátky. No, ale kačka se v tom plátá, tak tak byla já. Počkej, hádá plat. Lukáši, dobí! Jo, dobí, super! Tatíku, super, dobí! Foj! Foj, kouři! No dělej, rychle, teď. Máví ho, mám. Já jsem si taky myslel, že to jsou. Jo, jo, jo. Když se koupíš, tak jasný, jo. A dobře jste klá, vidíš? Tatiku, máví ho pořád, co? Dobrý. Mám jich pořád, ví ho, mám, jo. Co? A fotí, a ví ho pořád, dobrý. Ježiš. Ježiš, taky posilný. Yes. Ale tak si to je, to je.
Jo, ty to češ. Jde. Počkej, fotím.